Pane Kozle, prožil jste závěr zápasu, který pro vás musel být šílený, tak jestli vám nedošla slova, tak mi k tomu něco prosím řekněte. Tak já si myslím, že jsme podali velmi dobrý výkon, že nevybavuju si kromě nějakých závadů, proletěných centrů nebo standardek nějakou výraznou šanci Sparty do té penalty v 90. minutě. Tam jsme trošku zaspali vlastně ten balón za obranu, kdy to bylo na hraně, ale myslím si, že předtím jsme měli dost příležitostí na to, aby jsme třeba druhým gólem rozhodli to utkání definitivně. Viděl jste už nějak ty sporné situace? No, viděl jsem to na tabletu. Kuchta využil svého postavení, si myslím, jestli to byl faul nebo nebyl, nedokážu posoudit, a druhou penaltu už vůbec ne, takže... Jste i tak hrdý dnes na své hráče, protože se tady vlastně až do té penalty byli. Jo, já si myslím, jak jsem říkal v tom úvodu, že jsme podali velmi dobrý výkon do defenzivy, to, co jsme chtěli plnit, tak jsme plnili a vlastně eliminovali jsme tu sílu Sparty a byli jsme nebezpeční do protiútoku vlastně po celý zápas a jenom škoda, že jsme nepřidali třeba druhý gól, který by to utkání řešil. Mrzí tedy zase ty neproměněné šance, bylo tam i břevno, je to něco, co se možná také docela opakuje, je to to, na čem chcete zapracovat ještě? Tak já jsem rád, že do těch šancí se dokážeme dostat. Samozřejmě to řešení potom je na hráčích, jsou v nějaký únavě. Ta psychika toho utkání je úplně jiná než tréninku, ale myslím, že to byl takový rozhodující moment. To břevno a následně hlavička Mikuly. Tam, kdyby jsme přidali gól, tak si myslím, že by se toho Sparta nezvedla. I když ona se nezvedla, i tak ta penalta samozřejmě byla. Děkuji vám za rozhovor. Není zač.